Dančo, Dančo, Dančo. Ahoj, děti, ahoj. Dančo, děti, neviděli jste Danču? Dančo, Dančo, Dančo. Co je, Bible? Dobré ráno. Dančo, kde jsi? Jak to, že jsi ještě v pyžamu? No, kde to jsem? Ale tak jsou přece prázdniny, co bych nebyla v pyžamu? No, Dančo, prázdninci se jsou, ale to neznamená, že celé prospíš. To pak jsi zapomněla, že je dneska neděle? Dneska je neděle? To se mi skoro zaspala? No ano, Dančo. To se lidem často stává, že mají prázdniny, tak si myslí, že nemusí vůbec nic dělat. Jako je pravda, že jsou prázdniny od toho, aby jsi odpočinula, ale ne, aby jsi zapomněla na Pána Ježíše, protože on na tebou bdí ve dne i v noci, i když jsou prázdniny anebo školní rok. Teda, Pán Ježíš je teda skvělý. To bych mu měla za tohle asi poděkovat, že? To uděláš moc dobře. A představ si, že i některé děti, které nás sledují, Pánu Ježíšovi poděkovali za to, z čeho měli v tomto roku radost a natočili mu o tom video. Teda, tak se pojďme na ty videa podívat. A děti, vy, které jste video neposlali, nebuďte smutné, protože Pánu Ježíši můžete poděkovat i sami, kdykoliv jindy. Třeba ráno po probuzení, před jídlem, na vycházce venku, nebo večer před spaním. A nebo nám taky můžete namalovat to, za co jste Pánu Bohu vděční, a poslat nám to na e-mail. No a já se teda půjdu pomalu převlíct z toho pyžama a půjdu třeba pomoct s chystáním obědu, ale až po videích. Tak zatím, děti. Ahoj. Já jsem vděčný za to, že jsme všichni zdraví. Za to jsem vděčná, že i když v této koronavirové době se nemůžeme vidět osobně, tak se můžeme setkávat online. Za to jsem vděčný v letošním roce, tak je, že i přes ta všechna vládní opatření, tak můžeme nakoupit všechno v pořádku na Vánoce a můžeme si v pořádku a v klidu užít ty Vánoce s rodinou. Smutno je ti, i když je slunce za mrakem.